nebo třeba také hřebelcovat po ní kam. Hasiči se svou technikou, to jsou asi nejviditelnější, když ji vidíme. No, když už jsme u toho, načala jste to sama, Ivanko, co vy a sport? Ale no tak já takový ten vrcholový sport jsem nenáviděla, já jsem ho taky nedělala, i když mě poslal profesor tělocvičů, že devátá cvičí elegantně, aby jsme přešli do té krajské školy gymnastiky, tak jsme tam šli s Brejškovou, podívali jsme se z balkónu, a tam porád řvali, makej, makej, dělej, přidej. A všude tam smrděly ty trička spocený. A Brejšková povídala, chceš mít děti? Já jsem řekla, jo. A ona řekla, tak tyhle je mít nebudou. Když slunce v létě vychází, tak si zlato jen tak rozhází. Jen pár paprsků a všechno svítí. Žiju sama díky těmto botám, žiju sama zásluhou těch bot. A často sice klukům hlavy motám, botám, ale city nejsou hot. Těch botách ráda šlapu, zvlášť po lásce nám svou. Ty boty vždycky jdou a všechno hezké pošlapou. Děkuji.